Pane Kováči, tak jak důležité je mít Florina? Hrozně důležitý. No, dneska nám vlastně uhrál 3 body jednoznačně. První polčas jsme hráli dobře. Samozřejmě věděli jsme, že Brno že bude čekat, ale bylo pasivní za mě, asi jejich starost. Druhý polčas jsme věděli, že to takhle nezůstane, že prostě půjdou víc nahoru, dali Ševu pod hrod a Hlaďa si jel doprava samozřejmě a přišel Jirka Texel, který to zvedl. Ale my jsme vlastně ten poločas začali dobře, my jsme byli takový nervózní, jak kdyby jsme to chtěli ubránit, což jak samozřejmě nejde. A v 65. jsem tam dal vlastně zkušený hráči, aby to podrželi, protože jsem věděl, že se to zjednoduší a bude se hodně to vlastně o soubojích, kde Hřáb je silný, samozřejmě udělal penaltu, nechtí, že se mu vyhýbal, ale samozřejmě hloupá škoda, blbá. A Florin prostě nám dává každý zápas šanci bodovat a dneska byl jako extrémně famózní a jsem šťastný, že ho tady máme a že máme 3 body, protože jsme strašně potřebovali. V prvním poločase byl velmi pasivní soupeř, ale na začátku toho druhého tam zase byla pasivita možná až velká z vaší strany. No, já jsem viděl strach, my jsme samozřejmě apelovali, že prostě se to změní a že musíme hrát rychle přes strany, protože věděli jsme, že na střed budou čekat. A bohužel pasivita, čekali jsme jak kdyby na gól a přišla samozřejmě penalta, která byla zbytečná, blbá, ale to už jsem říkal, ale nicméně jsme to ustáli a nakonec jsme dali pojistku na 2-0 a říkám, nesmírně důležitý zápas, je úplně jedno dneska, teďka jak hrajete, jestli hrajete dobře, jakým systémem, je úplně jedno, prostě teď už je to válka jenom o body a my jsme strašně rádi, že jsme dneska urvali. Pamatujete si, kdy naposledy jste si vezli 3 body zvenku? Pamatuju velmi dobře, bylo to z Mladé Boleslavy, 1-0, ale už je to tak 4 měsíce. Ano, 12. února. Nebojíte se dneska 2 chycené penalty, že jste si vybrali štěstíčko? Tak vybrali štěstíčko, jako samozřejmě ty penalty asi byly, ale nicméně proti nám bylo pískáno 10 penalt, my jsme kopali 1, jako, takže je toho dost samozřejmě a jako, jo, tak první byla jasná, druhá asi taky, já jsem to teda neviděl, že plácel jako rukama, ale těch penalt je moc. Počasí nic moc a nakonec je to poměrně hezký víkend. Je to krásný víkend se vším všudy. Vyhrálo naše Bčko, vyhráli další mančafty, kterým fandím, takže jsem spokojen. Moc děkuju za hodnocení. Děkuju.